Herková Simona Hela z Brno. Saranova Iva. Sokolový Hrozenko. A má dneska 25. Všechno nejlepší. Orsagova Petra Bobiška. Hrozenko. Takže druh, jo? To se už dlouho nedělala. My asi ho zavolujeme. Ona mě už tak jedné. Činku, Tereza Králová. Taky byla na šampionátu. Nemůžete být všade. Když ale čtete Jalovec, víte o všeckém. Jalovec vychází každé úterý.